Martin Šrůtek je vedoucí správy budovy základní školy Gajdošova v brněnských Židenicích. Vede tým školníků a uklízeček, který se stará o správný chod školy. Kvůli úspornému balíčku, jehož cílem je snížit schodek státního rozpočtu, hrozí, že nebude mít v týmu dostatek kvalitních nepedagogických pracovníků. Současná situace, kdy se stávkuje nebo stávkovalo, ovlivňuje nejenom moji pozici, ale hlavně samozřejmě i pozice mých podřízených, kdy máme problém sehnat kvalitní zaměstnance, kvalitní lidi, protože tabulkové platy jsou opravdu velmi nízké. Ticho. To znělo v pondělí na více než 7000 školách v Česku, které na celý den zavřely a výuka na nich neprobíhala. Připojili se tak ke stávce za lepší kvalitu vzdělávání. Ministr financí Zbyněk Stanjura se na sociální síti X vyjádřil, že užití úsporného balíčku je nevyhnutelné. Se nedá očekávat, že stát bude řešit všechno. A nedá se očekávat, že bude řešit konkrétní plat paní kuchařky v nějaké vesnici. A tak ty školy to řeší tak, že přestože třeba mají pro tu svou kuchyni normovány 3 kuchařky a pracují tam 2 kuchařky, tak ty 2 kuchařky udělají práci za 3, ale dostanou taky plat té 3. kuchařky. Stávky se kromě škol účastnily i odbory. Ty ale místo zájmu školských pracovníků hájili spíše své vlastní a stávku směřovali proti vládě. To kritizovala například předsedkyně učitelské platformy Petra Mazancová. Pro Stisk TV, Radim Jauerník.